jetzt zu einer generellen Sache, wie viel NADH soll sie nehmen? A teď něco k doporučeným denním dávkám NADH. Zdraví lidé by měli brát 1 až 2 tablety denně, lidé trpící stresem 2 až 3 tablety a chronicky nemocní, třeba lidé trpící chronickou únavou 3 až 6 tablet denně. A dvě nejčastější otázky k NADH jsou, je NADH bezpečné? Má NADH nějaké vedlejší účinky? Já mohu po našich studiích říci, že NADH je jedním z nejbezpečnějších potravních doplňků. Můžete brát až 10 měsíců 1050 mg NADH denně, což odpovídá 105 tabletám. NADH nemá žádné vedlejší účinky. My jsme při těch studiích samozřejmě po těch vedlejších účincích pátrali, zjišťovali jsme je a naším úkolem bylo tyto účinky přesně zdokumentovat, ale žádné účinky jsme nespozorovali jako vedlejší účinky. Takovým přesvědčivým faktem je, že v USA je více než 100 000 konzumentů, tedy osob, které užívají pravidelně NADH od roku 1996 a dosud vlastně nespozorovali na sobě žádné vedlejší negativní účinky. Pokud by je byli spozorovali, tak samozřejmě by nám to samozřejmě oznámili, nebo bychom měli problémy s jejich právníky. Velice důležité je také, že NADH nevykazuje žádné vzájemné účinky nebo žádné interference s nejčastějšími léky, jako jsou léky proti vysokému tlaku, antihistaminika nebo antidepresiva. Toto je studie, která byla prováděna na Cornellově univerzitě ve Spojených státech a představuje takové shrnutí. Toto je brožura, kterou jsem napsal pro lékaře, terapeuty i pro zainteresované lajky. A samozřejmě se určitě budete ptát, kde je možno dostat tyto výrobky v České republice. Je možno se obrátit na paní doktorku Kastnerovou, zde máte sídlo, její sídlo i adresu a ona také vlastně se zasloužila o vznik tohoto letáku v českém jazyce, kde si můžete přečíst bližší informace. Tak, děkuji vám za to, že jste mi naslouchali a tímto svou přednášku končím. A pokud budete mít nějaké dotazy, chtěl bych jenom podotknout, že existuje takové čínské přísloví, které říká, že neexistují hloupé otázky, jenom hloupé odpovědi.